Vítám vás lidi u nového dílu, který jak název videa napovídá bude menší informačka, ve které bych vám chtěl dát ne zrovna jednu, ale rovnou dvě možnosti, jak ovlivnit moji následující tvorbu na mém kanále a taktéž říct něco málo o Twitchi. Takže, jak jste možná zvyknutí, 2-3 minuty, pojďme na to. Jako první se podíváme na tu nejdůležitější věc a tím je zvolení nové série, jelikož jak možná víte, už asi po měsíc, dva, nejsou si přesně jistý, jsme měli rozjetou sérii, ve které jsme si popisovali různé klasy a neboli povolání ze hry World of Warcraft, ale ta byla včera, vlastně předevčírem, jelikož vy tohle vidíte o den později, ukončena. Tohle znamená, že se nám otevře prostor pro celou novou sérii, a to znamená, že pokud nyní najdete do popisku videa, můžete zde najít odkaz na hlasování, ve kterém jsem dal 3 různé návrhy a k tomu jsem přidal ještě jeden navíc, který jste si žádali vy a měl vlastně nejvíce lajků a byl celkově takový žádaný v minulé epizodě. A proto pro všechny, kteří mě pravidelně sledují a chcou ovlivnit moji následující tvorbu, doporučuji se sem opravdu podívat, jelikož můžete na následující měsíc, dva a nebo možná více ovlivnit chod mojí tvorby. Takže to si myslím, že opravdu stojí za to. Mezi volby, které můžete najít v tomhle hlasování, je za prvé popis všech možných ras, které jsou na celém Azerotu, jako druhé popis všech možných artefaktů, které můžete najít ve hře World of Warcraft, a tím mluvím o těch zbraních, které jste dostali ve expanzi Legion, což znamená, že vzhledem k tomu, že jich je opravdu hodně, tak tahle série by mohla být na následující klidně půl roku. Poté zde máme třetí volbu, což by byla série Co kdyby, ve které se podíváme na opravdu důležité historické momenty ze hry World of Warcraft a řekneme si, co kdyby Arthas nikdy nevypálil město Stratholme, co kdyby orkové nikdy nedobyli hlavní město Draenei Shattrath, co kdyby Muradin Bronzebeard dorazil jako první k mrazivému smutku v zemích Northrendu a ještě spousta dalších, jelikož možnosti jsou nekonečné. A tohle by nebylo vyprávěno ve smyslu, no možná teoreticky, kdyby Draeneiové nikdy nebyli zničeni, tak by Velen poté mohl sjednotit všechny zbylé Draenei a potom teoreticky, ne, takhle by to vůbec nebylo vyprávěno, ale naopak by to bylo vyprávěno na styl klasického příběhu. A to je nejspíš důvod, proč jste si to zvolili minule jako sérii, která skončila na druhém místě. Takže možná ty skončí na prvním, kdo ví, jelikož by to bylo opravdu zajímavé, opravdu bychom mohli polemizovat a bylo by to opravdu zajímavé. A já se nyní dívám, že už jsme přes 2 minuty, já jsem tohle chtěl narvat tak do 3 minut. Takže nyní už to trošičku zrychlíme a podíváme se na poslední možnou volbu a tím by bylo popisování všech možných dungeonů, raidů a vlastně podobných věcí ze hry World of Warcraft a říkání si jejich kompletní historie, jak třeba vzniknul Wailing Caverns, jak vzniknul Deadmines a nebo všechny podobné dungeony, takže to by bylo rozhodně taky hodně zajímavé a vy jste si to opravdu žádali. Takže všechno je na vás a proto se pojďme podívat na druhou část tohle videa a tím by byla prosba. Jak jste si možná vědomi z mojí nemocné informačky, kde jsem byl jakože... Otče, jebu všem. Žádný král nevládne věčně, můj synu. Jsem kurva nachlazený a nemůžu pařit vovko. A tam jsem zmínil menší projekt, na kterém budu spolupracovat ještě s dalšími tvůrci na YouTube. Z něhož už se začínají pomaličku formovat nějaké dialogy a podobné. No, zde máte vlastně takový menší náhled. Tvůj čas ještě nenastal. Je mnoho takových, kteří by mistrovi nesloužili zaživa. Tato tekutina ten problém řeší. A chybí nám ženský hlas, což je celkem problém. A nyní jo, já se jsou opravdu dobře vědomý mého perfektního představení v epizodě 3 smutné příběhy Warcraftu. Už to byla poměrně dlouhá doba a on se pro mě stále nevrátil. Někdy mě navštěvují špatní lidé a já se snažím najít mého tatínka, aby je mohl odehnat, ale on není nikde poblíž, nikde jsem ho neviděla. A někdy začíná být tma a já si chci hrát s mojí panenkou. Vlastně ne, to bylo opravdu hrozné. Ale vzhledem k tomu, že tohle bude opravdu atmosférická epizoda, atmosféra podobná té epizodě, které jste mohli vidět v Masakr Shattrathu, takže ano, máte se opravdu na co těšit. A to znamená, že se hledá jedna dabérka, což ano, bude trošku složité najít v tom, jak by Angličan řekl sausage party, kterou máme na tomhle kanále, ale já věřím, že aspoň někdo z těch 4000 plus lidí se najde a bude ochotný pomoct. Požadavky nemám téměř žádné, stačí mít průměrný mikrofon, mladší, ale možná i klidně starší, to je úplně jedno, hlas, a umět přečíst 2 a ještě možná nějaké menší detaily z věty, opravdu to prožit, a to je prakticky všechno. A pokud tohle splňujete, můžete mi napsat do komentářů, anebo taktéž do zpráv, a nějak se dostaneme do touchu, nějak se dostaneme do kontaktu, a doufám, že se zde aspoň jedna milady najde. Sorry hoši, ale budete možná mít příležitost později. Jako poslední věc, kterou bych chtěl říct v téhle 4-minutové epizodě Fuck My Life, je můj stav na Twitch TV, který není zrovna dobrý. Poté co jsem všechno připravil, poté co jsem všechno nachystal a ještě jsem vlastně nezveřejnil ten kanál, zjistil jsem, že na streamování mám prostě slabý internet. Fuck me. Víte co, když si koupíte nový kompl na to, abyste mohli streamovat a vyrábět lepší videa a potom zjistíte, že nemáte dobrý internet. Fucking fabulous.
Takže to by byl menší update ohledně mého streamu, jelikož do té doby, než budu mít lepší internet, což stojí nějaké peníze, které momentálně nemám, tak nejsem schopný streamovat. Na druhou stranu, když už mluvíme o těch penězích, jak možná někteří z vás víte, mám momentálně založený Patreon, což je speciální stránka, na které můžete podporovat vaše oblíbené tvůrce na YouTube anebo vlastně na ostatních stránkách taktéž a postupně jim darovat menší peněžní částku, která jim může sloužit na lepší vybavení, na lepší prostě všechny věci okolo toho a prostě jim pomoct s jejich tvorbou. A tak jenom připomínám, že jsem taktéž registrovaný na téhle stránce a můžete vlastně link najít v popisku videa. A pokud mě chcete dobrovolně podpořit, což opravdu nemusíte, já vás do toho nějak nenutím nebo podobně, jenom kdybyste náhodou chtěli. Jenom za pouhý 1 dolar měsíčně, což je asi 22 korun, nejsou si těch přesně jistý kurzu, tak můžete dostat pohled do zákulisí, by se dalo říct, jak vyrábím videa. Často se dovíte, jaké vydám video o jeden den dříve než všichni ostatní a především dostanete nekonečný vděk od mě samotného. A poté zde máme samozřejmě mnohem větší tiery, třeba 3 anebo 5 dolarů, za jehož pomocí můžete dostat třeba speciální místo na konci každého videa, aby vždycky každý mohl vidět, že jste to právě vy, kdo mě podporuje, a spoustu dalších možných výhod, jelikož já, dejme tomu, u YouTube trávím 5 až 6 hodin každý den, do čehož je zahrnuto vyrábění videa, odpisování na komentáře, na zprávy a podobné věci, a tvůrce jako já dostává opravdu mizerné kapesné od YouTube. Ale jak říkám, to je všechno úplně na vás, vůbec se nemusíte na tuhle stránku dívat, jsem jenom rád za to, že sledujete vůbec moje videa, anebo že mě máte v odběru, nebo že dáte like a podobné věci. A proto bych už dneska ukončil tuhle poněkud delší informačku a uvidíme se v příští epizodě. Takže se mějte a zatím.